Ty doby, tady by se spadli, tak to je tak hrozně. Dáme důle. Dáme, kdyby to bylo horší, bo. Už by byli drsnější, jako to melce, bo. Tyjo. Se asi chytnu. No teda. Čura, vole, no. To je moc sucha, co? Hej. No se neznám, ale lidičky, jak to... Lidičci, vole. Ani to ještě někam chodí. No, však tady je ta jeskyně, vole. To je. Tukební, vole. Aha. Tady, tady v té skale, vole. Tak tam můžeme jít taky. No nemáme listky, vole. Aha. Platí furt ten listek? Můžeme, když chcem. Tak když chce si jo, se nemusím ale teďka zpátky. No, no, no. Jo, si to platí do 16.46. Thank you.